Ty měli dobrou prdel z nás. Však oni místo tělocviku víc co nech, neběhají po hřiště, ale... Má moc krytý, jako. Ale jdou vždycky do lavače, ale... Co? Jak dlouho padáš ty volnou? Počkej, ještě to nenatáčí. Ale když si skončil, nebo natáčíš? A potom to se u nějak trhne, jako. No, to tě pak vyhle pláteš. Já si podívej. To jsem v klidu, víš co? Já jsem to přežil náhodou zrovna. Tantaj! Ty vole. Dobře. Mami! Tak další může nahoru. Já? Tak Ondra? Hele, doopravdy si vyzkoušejte, že ta karabina nejde otevřít, jo? Že je srubovaná pojď.